Určitě si myslíte, když vidíte moji tvář, tvář Simony Babčákové, že je to nějaký reklamní spot a budu vám nabízet nějaký reklamní produkt. Tak prosím vás, nebudu vám nabízet žádný produkt. Jsem tady normálně za sebe, za Simonu Babčákovou, občanky tohoto státu, této republiky, této země, kterou mám ráda, která je krásná a kterou miluju. O co jde? Je tady konečně možnost schválit protikorupční zákony. 165 poslanců před volbama písemně přislíbilo, že tyto zákony jejich schválení podpoří. Za 14 dní se to děje. A my si teď můžeme hezky sednout na tribunu a sledovat, jestli skutečně dodrží slovo. Protože to bude ovlivňovat to, jestli my je příště budeme volit nebo ne. Máte možnost se na to dívat jako na zápas, jako na fotbalový zápas, protože to bude veřejný. Pojďte se dívat, protože je to o nás a pro nás.